14letá z Uherského Hradiště. Zaspívá nám písničky Ach, můj milý šohajíčku a kdybych já věděla. A máme tady o ní takovou zajímavost. Dostala otázku, kdyby měla 3 popelčiny kouzelné oříšky, co by si přála? A Anička odpověděla, že by se jí líbila neomezená vlna na háčkování. Tak to je takové líbezné. Tak hodně štěstí, Ani. Děkuji. Ach, můj milý šohajíčku, máma mě nakázala, když ty dojdeš pod okénko, aby jsem tě zahnala. A já to neudělám, a já tebe ráda mám, když ty dojdeš pod okénko, ještě na tě zavolám. Ach, můj milý šohajíčku, já jsem na tě volala, co má mě nedbala, ale ty jsi nepřišel, mé volání neslyšel. Na cestičku k okénečku, na tu jsi nepomyslel. Číslem 26 Veronika Varchilová, která za námi přijela z Hluku. Verunce je 12 let a hraje na housle v cymbálové muzice při základní umělecké škole v Hluku. Kromě toho všeho má ráda písničky skupiny Čechomor a jejím velkým snem je podívat se do Japonska. Údajně by tam ráda ochutnala místní kuchyni. Mimo jiné moje kolegyně moderátorka tam vedle jí suší, když jí něco zbyde, tak si můžeš zobnout. Já k tomu všemu ještě doplním, že takovým velkým přáním u Verunky je, aby všichni byli zdraví, aby se všichni měli rádi, a kdyby jsem napsala ještě, aby byl na celém světě mír, s ohledem na to, že jako zvíře bys chtěla být perlodka říční, tak bys mohla klidně kandidovat na mis České republiky. Doplníme ještě, že Verunka vám zaspívá písničky Já bych se vdávala a Chovali mě maměnka a vy už můžete držet pěsti Veronice Varchilové.
jako Veronice Vrchilová. Jsem mi už přichází 12-letá vlčnověnka, která by si přála být herečkou a zpěvačkou. A tady, přátelé, je to velmi jednoduché. Na otázku, co by dělala se třemi kouzelnými oříšky popelčinými, odpověděla: první oříšek, hezké šaty, druhý oříšek, mikrofon, a třetí oříšek, velké pódium. Takže Adélka dneska zaspívá Malované vajíčko a viděla jsem mého. Ady, hodně štěstí. Malované vajíčko, to je moje srdéčko. Malované vajíčko, to je moje srdéčko. Dávám ti ho z lásky, nevracaj ho zpátky, nevracaj ho zpátky. Dávám ti ho z lásky, ze srdca celého. Dávám ti ho z lásky, ze srdca celého. To jenom pre tebe, to jenom pre tebe, pro svého milého. Přichází Adélka Popčíková, 11-letá zpěvačka z Horního Němčí, která dnes bude druhou nesoutěžní zpěvačkou. A to z toho důvodu, protože jak v loňském, tak v předloňském roce postoupila až do toho celostátního kola, do toho finále, a bohužel pravidla to neumožňují. Musela by vynechat minimálně jeden rok, aby mohla potom zase postoupit. Adi, já se zeptám, prosím tě, je v tom nějaký rozdíl pro tebe zpívat, soutěžit v takovémto předkole a potom třeba v tom celostátním kole? Tak možná třeba ten stres, že tady je trochu menší než tam. Tady je menší? Oni jsou tady hodnější diváci. Oni zatleskají třeba jenom, když se hezký směš. Dívej, zkus to. No a pak mě napadá logická otázka, prosím tě, proč si nevynechala teda ten jeden rok, když je asi velká pravděpodobnost, že by si mohla postoupit zase dál z tohoto kola? Protože mě to baví. Tak to je prosté a jednoduché, zkrátka nejde o to něco vyhrát, ale baví tě zpívat. Je to tak? Tak to je skvělé. Já jenom prozradím na Adélku Popčíkovou, že mezi její ty tři tajné přání patří, a to tady uvedla, ať jsme zdraví,
pak eventuálně nový obal na housle, protože ona teda kromě toho, že zpívá, hraje taky na housle, na klavír, na flét, ukulele a nedávno se ještě naučila na kytaru, aby toho nebylo málo. No a třetím přáním, nové sluchátka nebo najít ty staré. Je to tak, že? Už se mi našlo. Jo, dobrý, můžeme tam dát nějaké jiné přání, třeba to s tou tvou budoucností, protože Adélka prozradila, že by chtěla v budoucnu buď to hrát na housle ve filharmonii, a kdyby to nevyšlo, tak alespoň učit na základní umělecké škole. Kdyby ti to náhodou nevyšlo, což bych ti samozřejmě nepřál, tak já se přihlásím jako první, protože já už se 30 let neúspěšně učím hrát na kytaru. Takže v tuto chvíli Adélka Bobčíková, nesoutěžní zpěvačka. Jedenáctiletá Jarošovianka. Můžu to tak říct, Sofi? Dobře. Tak, Sofi a tři oříšky, jo? První. Dostat se spolu se sestrou Julčou na gympl. Máš tady dneska ségru, Sofi? Jo? Chcete si zamávat? Ahoj! Druhý oříšek. Dostat kytici růží z lega. Dobře. A třetí oříšek, tak ten je možná pro spoustu z nás společný, už aby skončil školní rok a byly prázdniny. Tak a teď písničkám, první zachodí slunečko za vysokou horu a potom keby som já bola chcela. Tak ať se daří. Třeba. Já jsem, milí přátelé, měl hned v úvodu takový malý renonc. Vůbec si nejsem jistý, jestli se představil všechny porodce. Prosím vás, byli jmenováni opravdu všichni? Já jsem měl takovou totiž slabou chvilku. Já jsem na tom papíru měl napsáno, že dneska je 27. dubna. A v tu chvíli jsem si uvědomil, občas si poznamenám nějakou takovou hloupost,
že dneska je Mezinárodní den smutku. Já jsem si v tu chvíli představil, jak se slaví Mezinárodní den smutku. Já teda nevím, jestli bychom teďka měli všichni být smutně veselí, nebo vesele smutní, tím spíš, když jsme ve veselí, a tady by všichni měli vesele zpívat. Takže, milí přátelé, nebuďme z toho smutní, občas se nějaký začátek nevydaří, Sovča udělá nádech, výdech a zkusíme to ještě jednou a vy samozřejmě naprosto fantasticky a freneticky zatleskáte, protože on ten stres, který na těch prknech, která znamenají svět, není vůbec malý. Ostatně, kdybyste někdo chtěli, můžete si to vyzkoušet, uděláme tady takové malé okénko, takovou vsuvku, že jo? Se. Jestli si nervózní, tak já vždycky každému radím to, co dělám já si vždycky představím, že jsou všichni v hledišti nahatí, mě to hrozně pomáhá. Sofie Majzlíková. Zachodí slunečko za vysokou horu. Takže je mě líto, ale chyba je ve vás. Bereme to na sebe.
Já jsem strašně rád, že tady máme takovouto cymbalovou muziku, která je schopná převzít zodpovědnost na sebe, ale samozřejmě to je všechno jenom legrace. On ten stres zkrátka tady na tom jevišti je a vlastně musíme říct, že to k tomu patří. Jako další se vám přijde k mikrofonu představit zpěvačka s pořadovým číslem 30, Ina Ferencová. Pojď, Inuško. Ina je z Podolí, je jí 10 let, zaspívá písničky Ej ráno, ráno a Vyletěl sokol. Inuška hraje na housle na základní umělecké škole v Uherském Hradišti, také hraje v cymbálové muzice, navíc tancuje v dětském folklorním souboru Hradišťánek. No a kromě toho, že ráda zpívá, hraje na ty housle, tak si moc ráda hraje s bráchou, s tím mladším, to jenom abyste věděli, prosím vás, ona je třetí.